Vysočina, ole! Vysočina, ole! Tak určitě jsme zklamaný z prohry, ale jako na rozhodčího si vymlouvat nechceme. My jsme od 30. do 60. minuty vypadli ze hry, tam jsme dostali 3 góly a to rozhodlo zápas. My kdyby jsme hráli, jako jsme začali a drželi balón, byli aktivnější, tak myslím, že jsme tady dneska mohli vyhrát. Ta penalta vás trošku asi nahlodala, že? Já si myslím, že ta penalta, tam ruka byla, rozhodčí to může písknout a nemusí. Myslím, že Brno to pozbudilo a vás, kdyby to trošku nějak to potlumilo. Nás to možná utlumilo, ale nemyslím si, že to bylo jenom tím gólem, že už předtím jsme trošičku vypadli ze hry. Hnedka, jak jsme dali vlastně na 1-0, tak pak to nebylo z naší strany úplně ono. A říkám, to rozhodlo utkání, protože těch 30 minut, to je škoda. Dát 2 góly a odcházet bez bodu, to asi hodně mrzí, že? Mrzí mi to hodně, protože jsme se měli dneska udělat dobrý výsledek a jedeme bez bodu do Jihlavy. No. To byl první zápas po tom zranění, v základu, jo? Teď po půl roce jsem vlastně hrál v mistrovský utkání. No. Ty 2 góly byly podobný, jo, v podstatě, kdyby... Tak krásný přihrávky obě, první od Váci, druhá od Mešiho a říkám, nejsou body, tak je to v podstatě nímeč. Vy jste mysleli na to 5. místo, na které jste se mohli dneska dostat? Že to myslím to... si, že i herně na to je, říkám, dneska jsme to výsledkově nezvládli. Jde to ještě? Jste tam dostat na to 5. místo pod dnešku? Tak máme 4 zápasy, my se budeme s každým snažit získat 3 body a uvidíme, kde skončíme. Bylo to derby? Cítili jste to? Jo, určitě to bylo vyhecovaný, myslím, že i Brňáci do toho šli hodně ostře a jsme jenom rádi asi, že nikdo neodešel zraněný. Jste malém taky nedohrál, že vlastně tam to bylo trošku mám na koplej kotník, ale to není nic velkého. A teď jste myslel i ty zákroky, že nebál jste se o červená, jste viděl rozečil, to vyučuje. Jako myslíte, já, že bych... No, tak ne, tak byly tam, no, druhá žlutá, tam... Tak já si myslím, že jsem nešel ani jenom do skluzu, tam nebylo za co dát kartu. Ta červená pro kopunka, udělal já? Tak tady to je vždycky ošemetný, oba jdou do skluzu dolů na zem a to je o zlomení nohy, jako tam říkám, snad to já nemůžu nic není. Marku, uvědomoval jsi, že hraješ s tím utkání, ne? Ne, ani jsem to před zápasem nevěděl. Ideální forma oslavy, jen ty body vcházet. Ty body, no, určitě. Každopádně dík, gratulace k návratu na trávníku, na trávníky v základní postavě. Takže když v tom polu, jak tam došlo k tomu souboji s Paškem, tak jak to všechno bylo, byl to vlastní gol, bylo napsaný nakonec vlastní gol, tak to bylo. A, ten balón jako prodlužoval za sebe a čekal jsem, že tam Pašek bude v tom souboji s Lakem Jakšem takhle blízko, no a tam srazilo, že to letělo Dimia je za bránu, no, za brankovou čáru. Takový trošku šťastný pro Brno gol, pro nás trošku smolný, no. Myslím si, že to pak s náma trošku otřeslo a 5 minut jsme se hledali. My jsme se trošku dostali do tempa a pak jsme dostali další gól. Ale bylo trošku po zápase, musím si myslet. Tak byl to teda vlastňák váš nebo spíš Paška? Já si myslím, že ne, že vlastňák můj ne, že jsem jakoby to tečoval do Paška nějak, ale takhle to dělo. Vy jste se vlastně dostal do největší šance tam ke konci zápasu, když jste hráli přesilovku, tak chtěl jste to odčinit, ale nevyšlo to? No, tak samozřejmě pak jsem šel na hrot, ale ten balón byl tam propadl, bylo to strašně těžký, já si to vybavuju naprosto přesně, že jsem vůbec nevěděl, jako, kudy by to tam mohlo propadnout, musel bylo prostě štěstí, protože tam stáli 2 hráči, přímo přede mnou metr a nebyla šance je obstřelit. Čím si vysvětlete ten výpadek ve další hře vlastně od toho začátku, jdeme tomu, nebo ke konci prvního začátku druhého poločasu? Trošku jsme se ukolébali zase tím vedením a i přesto jsme se upozorili, že nesmíme začít laxně tu druhou půli, tak nás ten gól, který jsme dostali, trošku do té laxnosti dostal. A, nebo říkat laxnosti, ale spíš do nějaké fáze, kdy jsme se trošku hledali a měli jsme v hlavách, že my hrajeme dobrý poločas a najednou prohráme 2-1. A v ten moment taky nejsme dostatečně silný mysl na to, aby jsme to dokázali zvednout a otočit. Tam v prvním poločase, jak byla ta ruka, jak tam vlastně neuznali ten golový gol, kdo to dal tu ruku? To nevím, já jsem zrovna byl na té léně, kdy mi tam domácí hráč nějak obehrál a centroval, takže v tu chvíli jsem to měl hrozně daleko a ještě v zákrytu 2-3 hráče, takže nemůžu. Předávám slovo k úvodnímu hodnocení. Samozřejmě obligátní dotaz, Ludku, jak jsi viděl utkání? My jsme hodně zklamaní, protože měli jsme poměrně slušný vstup do utkání, měli jsme aktivitu, ale byli jsme málo nebezpeční. Přesto se nám podařilo jít po krásné akci do vedení a bohužel to byl moment, kdy jsme to chtěli ještě potvrdit a druhá branka by to utkání si definitivně zlobila, ale nám tam trošku chyběl pohyb a
to vyrovnání do poločasu pomohlo Brnu utkání otočit. Děkuji za úvodní slova. Vážení, máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím. Právo. Já se zeptám, jestli to zklamání je třeba o to větší, že jste ještě v případě úspěchu mohli reálně atakovat tu pátou příčku, která může znamenat start v Evropské lize. To zklamání je veliký. Jsme hodně zklamání. Další otázka. Bylo to někde v hlavě, že tady ta šance, nebo ona je asi pořád ještě v hlavě vidíme tabulku. A i když je to teoretická možnost, tak řekli jsme si, že uděláme všechno pro to. Já nechci říct, že poháry byly náš cíl, ale my chceme každý zápas vyhrát. Hrali jsme na vítězství tady a jako neberu to z pohledu těch pohárů. Prostě chtěli jsme vyhrát a zklamání velké. Další prostor pro otázku. Ale kusáčku vlastně pozitě po Marek Junger? Marek na tu šanci dlouho čekal po zranění a ty dva góly jsou odměnou za to, jak pracuje v tréninku a v pondělí byl ještě za juniorku se rozehrát a dal ty branky tři, takže moc mu dobře. Nebylo to až moc nějak vyhecované, tvrdé, to určitě úplně nezvládal asi. Tak já už jsem to říkal do televize, pro mě bylo hodně nešťastný a necitlivý, že nás pískal pan Patá, který vlastně před měsícem řídil to naše problémové utkání v Příbrami a to je věc komise rozhodčích. Já k tomu mám samozřejmě svůj názor, ale ani asi zbytečně ji tady prezentovat. To je ten 12. hráček. Další otázka? A pořád stejný. Zeptám, jakou komplikací jsou vykartovaní Jánoš a Marek? S touhle možností my jsme samozřejmě počítali, protože už to trvá několik kol a otevírá se tak šance zase pro další hráče naskočit do zápasu. Jak se tým vypořádal s terénem, možná i s velkým důrazem domácích hráčů? Měli jsme s tím trošku starosti s obojím, v prvním poločase jsme trošku klouzali, my jsme často na zemi a ten důraz opravdu byl na hraně a dělalo nám to problémy. Děkuji. Další otázky? Je to vše? Několik hráčů tam bylo i ošetřováno, nicméně